pěkná ryba, ty vole. Jirka se do toho pustil na štilci ostře a už má druhýho duháka za čtvrt hodiny. Ten už je jedlej. To si můžeš vzít a chytat dál. No. Já si myslím, že jo. No fakt? Ještě mu dáš šanci? Je. Tak první už se pustil, jo? Vem ho, vole. Už jo. On ještě moc nebude.